Zdraví tě, nere. Tohle je Hot 16 Challenge. Tady máte make 16 baru. 16 baru. Zdravím kamora, díky za nominace. Zdravím všechny lidi v týhle šestnáctce. Tady máte mých 16, každý jeden pro vás je. Ohledně situace, ve který jsme jen ve zkratce. Všude prázdný ulice a spousta lidí bez práce. A doufám, že to všechno brzo pomine. Stalo se, co se nemělo, natož ani omylem. Celý svět je vzhůru nohama jak z 5 promile. Doufám, že až to všechno skončí, společně si připijem. Samozřejmě na zdraví, to se ví. Během omezení, který nastali, jsme odstřihlí. Složitý období, snad nám jednou odpoví na to, odkud vítr a nebe slží a výmluví. Původně jsem nechtěl řešit tyhle sračky. Akorát, že co chceš psát, když dáváš rožku na ksicht. Je to fakt shit, čekám na to, kdy s tím praštit. Kdy budem žít zase normálně a bude fakt klid. A kdy bude fakt klid. Yeah, yeah. Hot 16 Challenge 2. Nery. Chtěl bych nominovat rovnou 4 lidi. Ten první je Kato. Jako druhý Tom Hawk. Třetí Kai G. A ten poslední Ralph Echo.